začnu těmi hosty čestnými, které už vidím u toho stolu. Vítám pana starostu města Sekach, pana Tomase Ludviga. Vedle něj sedí pan Tomáš Jelínek, ředitel Česko-německého fondu budoucnosti. Vítám pana France Mečla, představitele německých rodáků zdejšího obce. Díky bohu už přišel pan starosta města Poběžovice, takže pana Kopeckého vítám mezi námi, Martina Kopeckého. Už vidím, že přichází další čestný host, a sice pan senátor Vilímec a pan radní z krajského úřadu z Plzně, pan Picka. Za nimi kráčí pan biskup monsignor Tomáš Holub, biskup plzeňský, a za ním přišel pan farář Gierga, Emil Holub. Takže pánové, srdečně vítejte. Někde by se tu už ho vidím. Tamhle stojí pan Šindelář, Jaroslav Šindelář, akademický malíř. To je taky čestný host a vítáme ho srdečně. Nevím, zda tady jsem viděl pana Jiřího Rataje, akademického malíře. Ich weiß nicht, ob Jiří Rataj auch unter uns ist. Jestli se ještě zdržel u sochy, tak ho stejně srdečně vítám. Chtěl bych přivítat pana Robina Stříbného, Robin Stříbný. Je to pan malíř, který dělal kopii obrazu jednoho a je tady přítomen a ten obraz uvidíte. Přivítáme také pana Michala Votrubu, což je zvonář, a ten asi nebude sedět tam, ten bude ve věži pobíhat a starat se o to, aby ty zvony zazvonily. Ale srdečně ho vítáme a přejmeme, aby se mu to zadařilo. A rád bych, máme jednoho hosta čestného, ale ten je masovější, to není jeden, ale těch je 30. Takže vítám tady dětský pěvecký sbor Duha při základní umělecké škole Jindřicha v Domažlicích. A prosím je, ne teď, ale aby pak vystoupili během našeho pořadu. Vážení členové spolku Mikuláš, vážení občané Poběžovic, vážení vzácní hosté a vážení návštěvníci našeho krásného místa zde. Dostalo se mi té cti a promluvit zde jako první, samozřejmě po panu předsedovi, panu Dubském, což je velice těžký úkol. Já jsem vždycky zvyklý mluvit až poslední, kdy si z předchozích proslovů vyzobuji jen to nejdůležitější a vlastně nemám s tím moc žádnou práci, takže dnes to mám o to těžší. Mám dnes tu čest již tu být po 6. vlastně, protože každý rok se taková slavnost, nejdříve to byla taková malá slavnost, pak taková větší slavnost, až dnes tedy koukám, že je tady pomalu více lidí než po Běžovicích. Ale jsem zde vždy hrozně rád, protože za ten rok, který vždycky uplyne mezi těmi slavnostmi, tak je vidět pokrok. A to je pro nás, pro obyčejné lidi, velice důležité. Vidět za sebou něco, co se povedlo a co tu zůstane pro další generace. Když jsem se stal starostou, dnes tomu je asi 6 let, myslím, tak byla čerstvě položená báň na věž kostela, což byl první velký krok, za který je třeba poděkovat i minulému vedení města. Pak se pokračovalo fasádou věže, ta se dělala vlastně na 2 etapy a následně se začal opravovat presbytář kostela, takové to srdce toho našeho kostela společně se zákrystií, který byl taktéž úspěšně dokončen, no a pak nezbývalo nic jiného, než se vrhnout na samotnou loď. Nyní můžeme říct, že i sanace obvodových zdí lodi kostela je dokončena a tudíž nebude docházet k jejich dalším destrukcím. Mohu prozradit, že máme připravený projekt společně se stavebním povolením na obnovení vlastně krovu a střechy lodi kostela, ale budeme všichni doufat a držet si vzájemně palce, aby se nám na to podařilo sehnat tak potřebné peníze. Doufejme, že Plzeňský kraj nám bude nakloněn jako doposud, Ministerstvo kultury taktéž a občané města Poběžovice budou fandové a schovývaví. Za celých 6 let ale jsem zažil díky spolku Mikuláš jeden takový zlomový okamžik až letos. A tím bylo odlití zvonu Mikuláš, které jsem viděl poprvé v životě a myslím si, že i naposled, protože taková událost se nekoná každý rok. Když tedy budu pokračovat díky spolku Mikuláš a samozřejmě i šilborským občanům, tak zde v Šilboři najdete spoustu věcí a artefaktů, které překonají generace. Nejde jen o kostel samotný, který samozřejmě bude potřeba udržovat, aby byl v dobrém a vyhovujícím stavu, ale
když se podíváte okolo sebe, najdete tu i hodně sochařských děl a různých dalších věcí, které překonají generace. A nyní nebo dnes budou zavěšeny do věže kostela 2 zvony, které jsem si jistý a budeme všichni doufat, že tu budou dalších 500 let. K tomu by nedošlo nebýt velké a intenzivní práce spolku Mikuláš a samozřejmě vás všech, kteří jste tu s námi. Jak podpora Plzeňského kraje, státu vlastně České republiky, Ministerstva kultury, tak vás všech, kteří tady sedíte, protože svým způsobem už jen to, že jste tady, jste velkou podporou. Říkám to velice často a stále si zatím stojím, že město Poběžovice nebo celá obec, včetně samozřejmě místních částí, to není jen starosta, místostarosta, rada města, zastupitelstvo, ale jste to především všichni vy. A moc bych vám chtěl poděkovat za to, že díky vám všem můžeme všichni zažívat krásné chvíle a být zase na něco hrdí. Chtěl bych vám moc poděkovat za vaši práci, každého z vás, že vlastně něco se opravuje tak, aby to vydrželo po další generace a aby naše nejen děti, ale i vnoučata a pravnoučata měli z toho, co se dnes udělá, velkou radost. Und die Glocken meiner alten Heimat klingen noch nach in meinen Ohren. Es waren 3, der Stolz der Pfarrei. Jede war einem Heiligen geweiht. So ist es auch noch in unserer Zeit. Die größte trug den Namen Nikolaus, den Patron vom Gotteshaus. Sie erklangen 3-mal am Tag, am Morgen, am Abend und auch am Mittag. Alle 3 in Zusammenklang hörte man sie weit hinein ins weite Land. Aber nicht nur die Schüttwarer, auch aus Münksdorf, Waldesgrün, Neugrammatin sind die mehr oder wenigen Frommen zur Kirche nach Schüttwar gekommen. Wir freuen uns, dass wieder 2 Glocken erklingen, aber sie haben heute einen anderen Ton, läuten für die tschechische und deutsche Nation. Sie erklingen für Freundschaft, Frieden, Freiheit und Gerechtigkeit, die höchsten Werte in unserer demokratischen Zeit. 2 Glocken werden vor Kirchturm erklingen. Mögen Sie Schüttborsch viel Glück und Gottes Segen bringen. Ich danke Ihnen. Narodil jsem se v Šitboři, dům s číslem 17. A zvony mého starého domova mi stále v myšlenkách zní. Byly 3 klenoty farnosti. Každý z nich byl jednomu svatému zasvěcen a je tomu tak dodnes. Největší z nich nesl jméno svatého Mikuláše, patrona domu božího. Zvonili 3krát denně, ráno, večer a také v poledne. Všechny 3
v jednotě a síle. Slýchávali jsme je po široké, daleké zemi. Nejen lidé ze Šitboři, také z Mnichova, Baltýřova a Kramolína. Více či méně věřící přicházeli do kostela v Šitboři. Radujme se, že se 2 zvony opět rozezní. Ale jejich hlas nezní jinak. Zvoní pro český a německý národ. Zvoní za přátelství, mír, svobodu a spravedlnost, nejcennější hodnoty naší demokratické doby. Z kostelní věže se rozezní 2 zvony, ať přinesou šitbořským štěstí a boží požehnání. A pane Dubský, mnohokrát děkuji za vaši činnost a tady máte příspěvek na zvony a tento příspěvek jde z našeho srdce. Děkujeme. Děkujeme moc, děkujeme za projev, děkujeme za obálku. A jako jsem panu doktoru Jelínkovi dával tričko, aby mohl reprezentovat spolek, tak i panu Mečlovi dáme tričko, aby mohl reprezentovat v Německu náš spolek. Děkujeme. Vielen Dank für die Rede, vielen Dank für das Kuvert und auch Sie, Herr Metschel, erhalten ein T-Shirt von unserem Verein, dass Sie uns auch im Ausland gut repräsentieren können. Budu tak dělat. Děkuji za slovo v tento sváteční den a věřte mi, že jsem poctěn tím, že můžeme odlít nový zvon právě pro kostel svatého Mikuláše. Protože když jsem obdržel mail od pana Dubského v roce 2022, kde poptával nový zvon a já jsem si tu chvíli zjišťoval nové informace o tom, kam pojedu a viděl jsem kostel, který není úplně úplný, je vlastně po rekonstrukci a říkal jsem si, jestli opravdu ten zvon je tam potřeba, když investice by mohly jít úplně někam jinam. Nicméně si říkám, kostel bez zvonu není kostel a hlas zvonu, který z věže jde, tak říká lidem do okolí, že obec žije. Takže i tak má význam pořídit zvon nebo zvony do kostela, který není úplný, ale věřím, že časem bude. Takže za tomu hrozně děkuju, protože téhle iniciativě velmi fandím a chtěl bych hlavně popřát spolku, Šitboři, tomu kraji,
aby se tady dařilo, aby lidi se měli rádi, aby ten zvon oslovoval, spojoval, protože když by byli rozhádaný, tak by to tady nefungovalo. A musím říct, že když je doba a pořizujeme nové zvony, tak se máme velmi a velmi dobře. Ale jakmile zvony se budou sundávat z věží, tak mi věřte, že přichází doba těžká, kdy hlasy míru se ničí na zbraně, který zabíjejí. A v dnešní době je to přesně naopak. Proto děkuji a věřím, že se nám to podaří dát na věž a zvony dnes zazvoní, i když okno má 82 cm a zvon má 80, takže je to poměrně natěsno. Děkuju a ať zvoní. Danke, dass ich hier auch sprechen darf. Žehnání znamená přání dobra a vyjádření toho, co zvony mají dělat. Mají zvěstovat harmonii, která se má z těch zvuků těch zvonů přesunout do lidských srdcí. A tak já bych vás chtěl pozvat, aby tohleto bylo něco, co si všichni přejeme. Aby v okamžiku, kdy ty zvony zazní, aby ta harmonie, která z nich se line do kraje, zasáhla naše srdce a přinesla harmonii do našich srdcí. To je věc, za kterou se budu modlit a kterou věřím, že může dát Bůh jako dárce dobrých darů. My křesťané, když děláme něco důležitého a prosit o harmonii v lidských srdcích je velmi důležité, tak začínáme znamením kříže. Tak kdo z vás jste křesťani, pojďte se mnou udělat znamení kříže. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Pokoj, který přináší harmonii do lidských srdcí, ať je s vámi se všemi. A nyní vyslechněme prastarý text, který je starší než 3000 let a mluví o tom, že zvuky trubek či zvonů byly něčím, co určoval smysl lidského života. Poprosím pana děkana z Domažlic, aby nám toto přečetl. Hospodin promluvil k Mojžišovi. Zhotov si 2 stříbrné trubky. Uděláš je z tepáného stříbra. Budou ti sloužit k svolávání pospolitosti a k povelu, že tábory mají táhnout dál. Zatroubí-li se na ně, sejde se k tobě ke vchodu do stanu setkávání celá pospolitost. Jestliže se zatroubí jen na jednu, sejdou se k tobě předáci, náčelníci izraelských šiků. Když ryčně zatroubíte poprvé, vytáhnou tábory tábořící na východ od stanu setkávání. Když ryčně zatroubíte podruhé, vytáhnou tábory tábořící na jihu. Ryčně se bude troubit při nástupu cesty. Bude tedy však svolávat shromáždění. Zatroubíte sice, ale ne ryčně. Na trubky budou troubit Aaronovi synové kněží. To vám bude provždy platným nařízením pro všechna vaše pokolení. Na trubky budete troubit v den své radosti, o slavnostech, při novoluní, při svých zápalných obětech nebo svých hodech obětí pokojné, aby vás připomínali vašemu Bohu. Já jsem Hospodin, váš Bůh. Tak slyšeli jsme slovo Boží a Izraelité měli trubky a my máme zvony. Vlastně ty zvony zvoníme, aby nám určovali čas, aby nás volali k společnému slavení, aby také oznamovali, že někdo odchází, že zemřel, aby volali ty, kteří chtějí spojit v lásce svůj život, aby vyzváněli v den, kdy je radost a volali také k bdělosti, když hrozí nebezpečí. A já prosím, aby při tom všem jsme právě měli v srdci důvěru, že nejsme sami a že harmonii našich životů chrání Bůh. A proto se budu nad těmito zvony, které budou takto zvonit zde v Šitboři, nyní modlit. Modleme se. Bože, tvůj hlas se už od počátku ozýval vnitru člověka. Zval ho k životu ve společenství s tebou, sděloval mu věci nevyslovitelné a povzbuzoval ho k úsilí o vlastní spásu. Ty jsi přikázal svému služebníku Mojžíšovi, aby svolával shromáždění lidu troubením na stříbrné trubky a v tvém společenství svolává k bohoslužbě hlas zvonu. Požehnej tyto zvony.
a dej, ať se jejich hlas dotkne lidských srdcí, rozezní je a pozvedne je k tobě. Ať všichni mají účast na radostech i žalostech svých bratří a sester. Ať naslouchají hlasům zvonů. Ať spěchají do kostela, který se staví, aby byl znamením nové naděje. Aby se zde setkali s tebou, tvým naším Bohem, aby zde naslouchali slovu útěchy a společné prosby. A to vše, aby konali skrze Krista, našeho Pána. Amen. Teď pokropím ty zvony vodou, poprosím také pana Dubského, aby to pak udělal se mnou, na znamení toho, že tahle ta voda, která je znamením vláhy, která dává růst a očisty, která zahlazuje hříchy, aby byla nějak vtisknuta do zvuku těchto zvonů. To zvony, tady pan tak, takhle taky hezky se stejnou prosbou. Tak a nyní jenom pomodlíme se ještě modlitbu, která zněla tady v tomhle kostele po celá staletí. Modlitbu, která volá k Bohu jako k Otci. Ich werde einladen, jetzt gemeinsam Tschechisch und Deutsch zu beten. Das Gebet, das in dieser Kirche 4 Jahrhunderte wurde gebetet. Und Heimatort. Já rád žehnám tyto zvony mé rodné obce a mého rodného kostela. Läutet lange für Frieden und Gerechtigkeit. Zvoňte dlouho pro mír a pro spravedlnost. Ja. Also so ein freundlicher Bischof. Ja, das freut mich. Der Kardinal war ja schon hier. Ja. Na vlastní nebezpečí. Takhle rozoupe. Jak myslíš? Mohli bychom to Za tento zavážet. No, jsme rovnou. A tom? Dobrý. Ty vole. No právě. Myslíš, že svůj. No víš, ale. Víš, tam to koukáš, tam to máš čas. Malej, velký, šikovnej. Tak A tohle. Dvoujménou výjimečně. Ještě. Šidlo, nebo
Tady jde dálkový ovladač, ale jde o tohleto, ale... Yeah.